Doufám, že jste střídmě, ale výživně na jedení. Protože si v tomto dílu budeme povídat o biotovárně, ve které se zpracovávají a chemicky přetvářejí různé látky, ze kterých se následně získává energie. A že vám není jasné, jakou továrnu mám na mysli. Tou továrnou je živý organismus a my se zaměříme přímo konkrétně na lidské tělo. Tématem tohoto dílu je metabolismus. Metabolismus je látková a energetická výměna neboli příjem živin a jejich zpracování. V lidském těle tyto děje probíhají nepřetržitě. Zdárný průběh našeho metabolismu řídí geny, nervová soustava a hormony. Výsledný produkt metabolismu se dělí na tři děje. Na reakce anabolické, kdy se energie ukládá, na reakce katabolické, kdy se vzniklá energie uvolňuje a na amfibolické děje, které představují určitou křižovatku, na nich se katabolické a anabolické děje scházejí. A to jednak v období hladu, dále po jídle a v období sitosti. Abychom mohli úspěšně metabolizovat, musíme jíst, protože s jídlem do sebe dostáváme živiny, které pak tělo dokáže dále využít. Hlavní součástí naší potravy jsou proteiny, to jest bílkoviny, sacharidy, to jest cukry, lipidy, to jest tuky, v menším množství vitamíny a minerální látky, nestravitelná vláknina a samozřejmě voda. Proteiny, sacharidy a lipidy potřebujeme ve velkých dávkách. Tak, a teď se na tyto jednotlivé složky podíváme pěkně zblízka. Proteiny tak ty se při trávení štěpí na menší molekuly aminokyseliny. Ty v organismu slouží k tvorbě bílkovin. Proteiny jsou potřebné ke stavbě a obnově tkání, ale i enzymů, které zase řídí naši látkovou výměnu. V nouzovém režimu, kdy organismus postrádá sacharidy a tuky, se dokážou proteiny přeměnit i na ně, Proteiny jsou i nouzovým biopalivem, které tělo využije třeba při hladovění nebo při nemocech. Zdrojem proteinů jsou živočišné potraviny, ale i soja nebo luštěniny. Takže ať už jste masožravec nebo vegetarián, máte možnost, jak proteiny svému tělu dodat. Proteiny se v organismu neukládají, takže nám jejich předávkování rozhodně nehrozí. Při rozkladu aminokyselin se nejprve přemění na dusík, a z něj na močovinu, kterou pak tělo vyloučí. Takže skončí v... No prostě je vyčůráme. Tak a teď jdeme na sacharidy. Ty se při metabolismu mění především na glukózu. Ta je zdrojem energie pro všechny životní procesy, ke kterým dochází uvnitř buněk a nachází se ve všech tělních tekutinách. Pokud jsme ale snědli podstatně víc potravin obsahujících cukr, než organismus potřebuje, Glukóza se v těle přemění na tuky. Takže se začneme pěkně zakulacovat a budeme funět při chůzi do schodů. Zdrojem sacharidů je v nejvyšší míře pečivo, chleba, zákusky, koncentrované cukry, vybrané ovoce. Dále jsou to především upravené obiloviny, luštěniny, brambory kvůli škrobu, zelenina. No a z těchto sacharidů by měl být převážně složen náš jídelníček. Met cukr z cukrové třtiny nebo řepy, ale i cukrovinky by měly být zastoupeny v podstatně menší míře. No ale ono to je hrozně těžký odolat, když jsou tak sladoučké, co? Pokud množství cukrů v potravě snížíme, začnou nám ubývat tukové zásoby. Ale pozor, pokud příjem sacharidů omezíme extrémně a především se nebudeme pohybovat, začne nám ubývat i svalová hmota a ani na psychiku člověka to nebude mít dobrý vliv. Tak a teď se vrhneme na lipidy, neboli tuky. Ty jsou stavební součástí všech buněk a zároveň jsou důležitou zásobárnou energie. Na ně ale taky pozor. Pokud bude opět příjem vyšší než výdej, začne se nadbytečný tuk ukládat do vysceriálního neboli břišního tuku. Lipidy se při metabolismu štěpí na mastné kyseliny a glycerol. Mastné kyseliny rozdělujeme na nenasycené neboli rostlinné, které jsou pro lidský organismus vhodnější, a na nasycené neboli živočišné, Lipidy jako rostlinné tuky do sebe dostaneme v podobě margarínů nebo rostlinných olejích. Ty živočišné tuky například v másle nebo v sádle. Lipidy také rozpouštějí a pomáhají do organismu vstřebat některé vitamíny. Konkrétně vitamin A, D, E a vitamín K. A když už jsme nakousli vitamíny, tak se na ně rovnou podíváme. Vitamíny. Píše se vitamíny, Krátce, ale já říkám dlouze, vitamíny. Vitamíny jsou látky, které potřebujeme ve velmi malém množství, ale jsou nezbytné pro normální fungování zdravého těla. Ovšem kromě vitamínu D, který se tvoří v lidské kůži, když je vystavená slunečnímu záření. Už zmíněné vitamíny rozpustné v tucích, vitamín A, D, E a vitamín K, se ukládají v játrech a není potřeba je do organismu dodávat nepřetržitě a ve velkých dávkách. Hrozí nám totiž předávkování a můžou poškodit naše zdraví. Ale naopak vitamíny rozpustné ve vodě, což jsou vitamíny C, pomeranč, citron, jabko, šípkový čaj, zelí a široký komplex vitamínu B, to jsou ryby, obiloviny, zelenina, taky zelí. Ovšem zase pozor, mimo vitamínu B12 na to pozor, tak ty bychom měli baštit každý den. Ty se totiž v těle neukládají a i kdybychom se jimi předávkovali, nic by se nestalo. Zase je vyčůráme. Společně s tím, co v nás zbylo po proteinech, jak už víme, že? No a lidskému tělu je potřeba dodávat i minerály, což jsou prvky nebo jednoduché chemické sloučeniny. Organismus si je sám nedokáže vytvořit a proto je musíme přijímat v potravě především při různých nemocech, například prořídnutí kostí nebo při poruchách funkce ledvin nebo jater potřebujeme ve větším množství organismu dodávat železo, vápník, fosfor, sodík nebo draslík. Předposlední složkou naší potravy je vláknina, což je tuhá, nestravitelná látka v rostlinné stravě. Napomáhá k vyměšování nestráveného jídla a je považována za ochranný prostředek proti některým nemocem, včetně rakoviny tlustého střeva. Takže jeste zeleninu a ovoce. No a nakonec je to voda. Ta tvoří okolo 60% tělesné hmotnosti a musí být do organismu neustále doplňována. Jednak příjmem tekutin, ale i takzvanou metabolickou vodou vytvořenou při metabolických procesech. Vody se neustále zbavujeme ocením, dýcháním i vyprázdňováním. Vodu obsahují úplně všechny potraviny, hlavně však ovoce, například citrusové plody a okurky. Vodu má taky meloun. Pro lidský organismus je důležité, abychom se se všemi zmíněnými živinami nejen nepředspávali, ale ani je v potravě neopomíjeli. Zkrátka, abyste našli jejich dobré vybalancování, a pak takto dodanou energii využijete pro růst a zdravý vývoj svého těla. Tak, já už cítím, že mi energie dochází. Takže, nevím jak vy, ale já jdu na oběd. No a u něj se rozhodnu, jestli dneska budu tloustnout, nebo ne. Tak jídlu zdar.